No nakonec neurazím, já jsem to skutečně zvažoval, protože si myslím, že minimálně v kauze Lisolaj bych chtěl ty věci objasnit, protože je bylo řečeno spoustu lží a polopravd, především paní rektorkou Marvanovou, která chápu, že tři týdny před volbama si dělá svoji politiku, ale je to projekt, na který jsme v Lisolajích náležitě pyšní. Myslím, že to je vzorový projekt pro ostatní městské části. A nakonec mnoho starostů se na ten projekt i přijelo podívat, protože jsem byl dlouholetým předsedou a místopředsedou Svazu městských částí. A takže jsem chtěl vlastně některé detaily přijet objasnit. No, je to takové zvláštní. Dnes jsem si přečetl vyjádření konkrétně svého bývalého kolegy náměstka Hlaváčka, který říká, že pokud já přijdu na zastupitelstvo, tak zastupitelé odejdou ze sálu na protest a vyzvou mě, abych složil zastupitelský mandát. Od pana kolegy Hlaváčka mě to o to více tedy překvapilo, protože on vždycky říkal, že zastupitelstvo je takový svátek demokracie. Tak já bych jako samozřejmě velmi nerad tu situaci pár týdnů před volbami hrotil, to bych opravdu nechtěl. Na druhou stranu mě tak jako úsměvně potěšilo, když jsem viděl zahájení kampaně ať už pana Hlaváčka nebo i Pirátů, jak najednou všichni mluví o energetické soběstačnosti. Já jsem byl ten, který prosadil klimatický plán města a stěžení předvolební projekty, které já jsem měl v gesci a já jsem je vlastně uvedl na svět, jako je komunitní energetika, jako je vznik energocentra na čistice odpadních vod, kde na principu rozdílných teplot vypouštěné odpadní vody a vody ve Vltavě bychom mohli vytápět až 30% domácností v Praze. Nebo já jsem byl ten, který připravil a nechal schválit vznik pražské sluneční elektrárny s prvními instalacemi, které se staly nebo které byly uplatněny tady na městských domech v červnu loňského roku ještě před vypuknutím té kauzy. Takže mně vlastně to přijde úsměvné, ale jsem rád, že se vlastně v té mojí práci pokračuje a bude pokračovat dále, že se na ně navazuje. To mě těší, ale právě i proto, že nechci tuto, řekněme, svoji práci, kterou jsem se s mnohými mými kolegy, kteří jsou dneska perzekováni za to, že mě znali nebo se mnou spolupracovali, to mě přijde nechutné, ale jinak jsem rád, že se v té práci pokračuje, protože vždycky mě šlo o blaho v Praze, Pražanů. 12 let jsem starostou v Lisolajích, veřejná služba pro mě prostě byla radostí a nechci svoji účastí na zastupitelstvu nějak tuto situaci vyhrotit. Tak asi úplně mě to nepřekvapuje, má to samozřejmě logiku, ti lidé jsou ve stresu, mně vlastně ten týden, co jsem znova doma, tak není den, aby mě několik novinářů nekontaktovalo, že se mnou chtějí exkluzivní rozhovor, minimálně odpovědi na otázky, zda na zastupitelstvo přijdu, co tam budu říkat. Myslím si, že spousta politiků napříč politickým spektrem je velmi vyděšených. Jak bych to asi tak řekl, když jsem tady 12 let starostoval, byly okamžiky, když jsme skutečně pracovali, jak bych řekl, na hraně zákona, protože prostě co třeba týče lhůt a podobně, by jsme některé věci prostě nezvládli. A ono dělat tu politiku v té exekutivě v Praze znamená, že můžete kdykoliv lehce šlápnout vedle. Když se vám 20 věcí podaří, tak vám ty lidi tleskají, když se vám nepodaří jedna, tak jste okamžitě prostě to zlo. A v ten okamžik jste vlastně jako vyautován z toho prostředí. Takže se nedivím těm lidem, že v současné době, kdy jsem v takzvané kletbě, kdy cokoliv je spojováno s mojí osobou, tak je zlo, tak se snaží ode mě maximálně odpoutat. Ale musím říct, že mám i spousty kladných reakcí, spousta lidí, kteří mi dále věří. Já samozřejmě odmítám
ta obvinění, která mám, tak jak jsou postavena v kauze Dozimetr. A samozřejmě pevně věřím a doufám, že se nakonec moje nevina prokáže. O to víc potom mě bude zajímat reakce případně těch lidí, kteří se ke mně otočili zády dneska. Ale nikomu nic nevyčítám, chápu to a myslím si, že ti lidé jsou prostě dneska konfrontováni s bezprecedentní situací a speciálně před volbami si to vyhodnotili tak, že by kontakt se mnou je mohl nějakým způsobem poškodit a proto v lepším případě se mi vyhýbají, v horším případě na mě tak trošku plivou.